Takže nazdar lidi, vítám vás u mého prvního videa a dnes vám ukážu vlastně, o co soutěžíte. Tady, jak jsem uvedl na webu, no tak je soutěž, že vy mi napíšete na otázku, jaké video je z mých videí nejlepších, nebo na co bych měl točit. Mně napíšete odpověď na e-mail kubinformanek.cz, to bude v popisku e-mail. A vlastně ten, kdo bude mě správnou odpověď do týdne, upozorňuji do týdne, no tak tomu dám tenhle účet úplně zadarmo. Jo, mám tu 11 houbiček, což není nic moc, 147 zlaťáků, 10 stříbrňáků, epickou helmu, nebo co to je, no, 32 brní, 37 inteligence, 37 výdrž, 37 štěstí. No, tak jako můžete si to prohlídnout sami, nebudu to tady celý číst. Tu mám rukavice, boty, hůlka, setka jakási, náramek a tady je opasek a tady je náhrdelník. Popisek nemám žádný, zvíře taky ne, 284 plnění. No, tady mám ty achievementy, cech. Válka, to jsem si nevšiml. No, tak to asi kilím, no. Tak to asi nedám. Oh shit. Tak tohle bylo těsný, 43 životů. No tak jako cih nemám zase tak dobrý, ale tak jako je to pořád 35, je to furt lepší než začínat od znovu. Je to svět 4, když tak, kdybyste nevěděli. Tak tady už mám ty věci vyexpený. Nejvíc vsázím do výdrže, podle mě, kouzelníka. Potom inteligence, štěstí, síla a obratnost. No, ty síla a obratnost, no, nic moc, jako, já vím. Vezmu to takhle. Tak, už tu máme jenom 23 zlaťáků, no, soráč, no. Tak, podzemko. Tady mám masitýho golema. To už bych mohl asi dát, že? Pojď. Jo. Pojď, kritik. Yes. Pojď, to dáme. No, tak dal jsem podzemí, jo. Takže na podzemku už stačí jenom pán temnot. Tady je kamenný obr, no, na 5. poschodí a ještě tady je hrůzná tarantula, no. Tak v Síni slávy jsem na 40 483 pozici. V cechu jsme na 6021 pozici. No, arena. Zkusím dát tu 36. Kolika jsem mám 35, to bychom mohli. No, tak tohle bude asi snadno. No, chybí zhruba nějakých těch 10 000, něco mezi tím. No, co máme ve zbroji? Mě to by mě zajímalo. Nic moc. Taky nic moc. Nic moc. Jo, mě to nic nepadá, dobrý, taky nic. To jo, ale 10 houbiček. Neřeknu, kdybych byl nějaký houbičkář, ale 10 houbiček, to nic moc. Čarokhod. Co tady máme? Ne. No,
to by šlo. Ještě se kouknu. Jo. Jo, vypadá to úplně stejně. Takže padla mi jedna věc, dobrá. Padla podzemko, což jsem fakt šťastný. Jo, jsem kouzelník, to jsem zapomněl zmínit. U kouzelníka je tak Gryffindorák, pak je tygr, kůň, kráva. Krávu se kupuju tak heníčky. Mohl bych, když už. Stejně to je jedno. Houbičkáře. Už mě v celku štve, že ten sponsor pay jako nefunguje. Vůbec nic tu nabízí. No. Jako houbičky jsem si zatím nekupoval. Až vsadíme, jestli máme dneska šťastný den. No, máme šťastný den, no. To bylo jasný. Tak. No, hospodě, co tu máme? Štěstí to nic. Takže vždycky první úkol je ten nejslabší a poslední to samé. No, tak to by mohlo být tak všechno. Jo, zrcadlo ještě nemám. Měl jsem jeden kousek, ale já jsem nevěděl, co to je, no tak jsem to smazal. Pak jsem se koukal na video a jsem zjistil, že jsem o dost přišel. No, takže kdo by chtěl moji postavu, tak ať jde na e-mail, napíše mě prostě odpověď. Otázka byla, co se vám líbí na mých videách, anebo co bych měl zlepšit, co víc natáčet a no, co víc. To je tak všechno. Tak zdarec.